Takže díváme se na knížku z edice Kód, kniha o dvojí dobrodružství, která se jmenuje Udet, syn divočiny. Seznamujeme se tady s Alou, což je matka, s Udetem, což je její druh, ale také syn, dcera Charida a Gagan, což je její uchvatitel, a s jejími syny, který se jmenují Uhur a Kru. Takže ona má celkem 4 děti, z čehož 2 má se svým původním partnerem, když to takhle řeknu, a 2 má s novým. A to z toho důvodu, že ona je vlastně členem tlupy už téměř moderního člověka. A jednoho dne je tato její tlupa přepadena právě tlupou jakéhosi Gagana, což je ovšem ještě na vývojovém stupni kousek zpátky. A ten Gagan právě uchvátí tuto ženu, její 2 děti. Ona s ní má potom ještě ty další 2, ale dostává se vlastně do tlupy, která je o stupeň níž na vývoji k člověku. A je tady vlastně pouze trpěna ostatními členy a chráněna tím Gaganem, který ovšem necítí jako nějakou lásku nebo něco podobného, pouze cítí, že ona je jeho majetkem. Jednoho dne potom dojde také k roztržce, protože mladý Udat je už chytřejší, takže si ze všech v té tlupě tropí legraci. A dojde tam k roztržce a jeden z těch nových Ainých synů je zabit. Druhý tedy přežívá a přežívají i obě klasické, když to budu říkat, bílé děti. Gagan potom tam sjedná jasno, ale už je tady první náznak toho, že vlastně ti moderní lidé už mají určité city, takže matka jde vlastně svého zabitého syna pohřbít do jeskyně a rozjímá tam a přemýšlí o životě a vzpomíná na to, co právě s tím synem zažila. Po nějaké době se i ten druhý opičí syn odrodil a odešel k tlupě a Ala se se svými 2 dětmi rozhodla, že uteče zpátky do prérie za svým původním kmenem. Náš hlavní hrdina mezi tím začal vymýšlet zbraně, začal vymýšlet, jak si udělat kyj, jak tříštit kámen a vyrábět z něj v podstatě pěstní klín, ten potom i našel někde pěstní klín, v podstatě přírodně vytvořený. A ten vývoj toho člověka je tady v té knížce, na rozdíl od například Štorcha, takovej hodně rychlej. On si sedne, přemýšlí a od obyčejného kamene během pár dnů nebo týdnů vymyslí sekeromlat a podobně, což samozřejmě tenhle ten proces probíhal několik, možná 10 000 let. No dobře, tady se to prostě odehraje takhle rychle, aby to člověka tak jakoby trošku uvedlo do toho světa. Samozřejmě nedá se to popisovat tak, jak ten vývoj probíhal. Oni se tedy vypraví na tu cestu od toho kmene a po cestě se také seznámí s ohněm. Oheň Udata také částečně poraní na ruce a on potom dostane nějaký zánět do té ruky a otravu, no ale nakonec se z toho probere a začnou také používat oheň, který jejich matka používala už předtím, když žila s tím kmenem na té prérii. Dojde tady ovšem tragédii, dožene je ten opičák, který předtím matku unesl, bohužel jí tedy zabije a Udet zabije potom v boji jeho, protože právě už umí používat ty nástroje a dokonce má takovou zástěru v uvozovkách, v které má kapsy a tam ty nástroje nese, má je stále u sebe, takže díky tomu se mu podaří ho zabít. No a v podstatě zůstávají tedy už pouze hlavní hrdina a jeho sestra a dál putují směrem na prérii, aby našli původní kmen své zabité matky. Takže Gagan, ten usurpátor, je tedy mrtev, matka Ala je také mrtvá a naši 2 hrdinové
vyčerpáním a ztrátou své matky zoufalství ztrácí oheň, když v noci usnou a oheň jim vyhasne. Potom to mají složitější a jednoho dne vypukne příšerná bouře, která vlastně je zatlačí do takové malé jeskynky, kam, kde hledají úkryt. A ta jeskynka je potom zavalená kmenem, takže se nemohou dostat ven z jedné strany kamenem, z jedné strany kmenem. U Deta napadne, že použije tedy ten sekeromlad, který předtím vyrobil, a postupně ten kmen přeseká. Dostane se mu také myšlenky, když vidí na vodě plovoucí kmen a na něm králíka, který se tam vlastně uchýlil, že by mohli vyrobit loď. Také jednoho dne kmen, který by na loď byl vhodný naleznou, je dutý, je tedy vyhnilý a tu loď oni vyrobí, ale když ji po nějaké době, kterou ta výroba trvá, spustí na vodu, ona se zřítí z takového vodopádu, tak se rozbije na kousky. Oni si uvědomí, že takzvaně práce kvapná, málo platná, a že tedy musí loď vyrobit z pořádného materiálu. Udet také získá štěně vlka, kterému dá jméno Duck, když ho vlastně ze soucitu nezabije a přinese si ho zraněného domu, a ten vlk postupně vyrostá a stanou se z nich tři nerozluční přátelé. Dny ubíhají, oni stále žijí v tom místě, kde tedy předtím se museli uchýlit před tou bouří, a jednoho dne se tam vyskytuje vlastně už delší dobu jakýsi pardál, nebo co to je, který na ně stále útočí. A při jednom takovém souboji v uvozovkách ve větvých stromů ten pardál spadne dolů a napíchne se na zlomenou větev takovou, která tam trčí. No a Udet si uvědomí, že vlastně by to mohla být dobrá zbraň, a postupně se dostane až k tomu, že vyrobí oštěp. Oštěpem ho nazve jeho sestra, protože je na konci do špičky oštípaný. Mají tedy zbraň, nejdříve se jim nedaří s ní nějakým způsobem zacházet, ale postupně se v tom zdokonalí. Potom myšlenka následuje myšlenku a oni tedy na lodi odplouvají, protože si myslí, že když jim předtím matka vyprávěla, že kolem jejich bydliště na té prérii tekla velká řeka, takže by ta řeka, která teče tady v tom pralese, mohla vést právě do těch míst. Tady už právě ten lidský rozum začíná nabírat na obrátkách. No a skutečně doplují do prérie. Tady samozřejmě žijí trochu jiná zvířata, než oni jsou zvyklí, a hlavně zde žije poměrně velké množství komárů a vodavého hmyzu. No a Charida je jednoho dne vlastně přiotrávena jakýmsi bodnutím, no ale opět stejně tak jako předtím Udetovi se jí z toho podaří vyléčit, ale mezi tím Udet nachází na březích řeky lidské stopy. Řekne to tedy své sestře a společně nějakou dobu propátrávají okolí, ale zatím bezúspěšně. Až jednoho dne Udet narazí na tlupu nebo kmen nebo rodové sdružení lidí, kteří tam žijí na té prérii, mají oheň a smějí se, což vlastně ta tlupa, kde žili předtím unesení u těch opičáků, tak tam žádný smích nikdy neslyšeli a proto ani oni ho neumí použít, ale ten zvuk se jim velice líbí. A Udet se tedy snaží do té osady vejít s mírovým cílem, ale je napaden a je honěn. Nakonec ho už honí pouze dva vytrvalí hoši a dojde tam k souboji. Udet oba ty hochy porazí, jednoho i omráčí, a potom ho společně s tím druhým hochem, kteří si nakonec i Udet s ním řeknou, že se stanou přáteli, tak ho donesou do té osady. No ale dojde tam opět takovému nedorozumění a Udet opět tam odsaď utíká. Ale tím, že už ho vlastně viděli a že slyšeli i to jméno, tak starší toho kmene si uvědomili, že u nich žil jakýsi Udet a jakási Ala, byly to poměrně význačné osobnosti toho kmene, a ten mladík je mu velice podobný a oni si myslí, že se vlastně vrátil ze záhrobí a přichází k ním znova zpátky. Když potom vidí ještě jeho sestru, tak jedna vlastně stará žena začne vykřikovat, že to je Ala se vrátila, Ala byla totiž její dcera, takže vlastně naši dva sourozenci nacházejí svoji babičku. Udet potom ještě zachrání jednu dívku, která je napadena šavlozubým tygrem, a
vlastně dostane jí jakoby za manželku, ono to v té době nebylo vyloženě manželství, ale byla mu přiřčena jako družka. Duck stále odchází a vrací se ovšem do vesnice, kde už teda naši dva sourozenci našli svůj nový domov, ale Udet stále touží si ponechat alespoň půlku svobody, stejně tak jako to má Duck, který odchází, kdy ho napadne a zase se vrací zpátky, tak on nechce se stát šamanem nebo náčelníkem kmene, protože by to byl velice zavazující záležitost. A tím pádem by ztratil tu svoji půlku té svobody, takže k tlupě se přidružují velice nadšeně, tam žijí, sdílejí s ním všechna další dobrodružství, ale náčelníkem kmene se stát nechce, protože přece jenom občas chce odejít a žít nějakou dobu divokým způsobem života jako jeho přítel Vlk. Já jsem možná na začátku k té knížce mluvil, jakože to je strašně rychlej vývoj člověka. Ono je to pro čtenáře od 10 let. Samozřejmě, že ten vývoj je velice uspíšen. Byly to všechno tisíce, desetitisíce let, než člověka napadlo přivázat kámen, který používal na klacek a vyrobit si sekeromlat, než ho napadlo použít oštěp a házet ho a jak rozdělat oheň a podobně. Ale je to všechno na vážkách, jak to vlastně ve skutečnosti bylo. Možná i pravěk měl nějakého svého Leonarda da Vinciho, Einsteina, Edisona a podobné génie a potom ten vývoj šel velice rychle, možná v některých regionech kupředu. Jinak ta knížka se přečte rychle, je to takový jednoduchoučký dobrodružství, jsou tam všechny ty atributy, které by ten pravěk měl mít, boj se zvířaty, boj mezi tlupami, oheň samozřejmě používání a jak v kladném slova smyslu, tak oheň, který také zraňuje, nějaké ty nemoci, nějaké ty lovení té zvěře a tak dále, takže přečíst se to rozhodně dá. Takže zatím ahoj.